umyješ ty schody a pak si natáhneš jautkovej kondom a přijdeš za mnou do ložnice. Jahůdkovej mi do. Už se pořádí. Jahůdkovej došel, ale mám ještě banánové. Už moc dobře, že já banány nesnáším. Tak co? Tě budu muset asi potrestat, ne? Ale ano, potrestat! Jen si klekni, dej pak pěkně štěkni, ahoj, bratři, řekni. No víš jo, máš to jen si lehni. Ale ne, já si nespravuji. Jen si klidně lehni. Ano, už ležím. A už se ani nehni. Ale já bych přece jenom dneska je... Nám to zaslouží, když se to zatoužíš. Baby! A znova jen si klep. A rybat zpěvně štěkni. Kolik prasci řekni. Já bych tak laskavá příška mě. Oh yeah! Že se asi budeš flákat jako minule. Dneska spolu budeme picákovat celou noc. Zajdeme!